Zdravíme všechny maminky, tatínky, prostě rodiče. Vítejte u pořadu Máme dítě. Jaký je vlastně ideální věk žen pro první těhotenství? Do 35 let je to ideální, ale proč ne později? Víte, že nejčastější úrazy u dětí jsou popáleniny? Uměli byste dát při nich první pomoc? První, co bych udělal, tak bych ho dal pod studenou vodu. Také se podíváme na to, jaké jsou poruchy učení u školáků a jak je poznat. Dnešním hostem Ivy Kubelkové v dětském koutku je moderátorka Ester Janečková. Ta má doma celkem 3 děti a dnes k nám vzala nejmladší několikaměsíční dceru Sáru. Dívejte se. Jedno japonské přísloví říká, že nejprve máme děti na rukou, potom na klíně a naposled prý na krku. Mým dnešním hostem, který si spolu s námi bude povídat na různá témata, je herečka, moderátorka a také trojnásobná maminka Ester Janečková. Dobrý den. Ahoj. Ahoj, Ester. A malá Sára, která je půl roku, která je rozkošná. Zrovna se nám vzbudila, takže má dobrou náladu. Doufáme, že jí bude mít celou doufejme, že ji vydrží. Ester, ty máš dva veliké kluky, ale už. Jak staří jsou kluci? Krištofovi je 15 a Cyrilovi 12. Puberta v nejlepším rozpuku, když zatím mírná, musím říct. Tak to byla velká změna do vaší rodiny v současné chvíli. No, to byla veliká změna, vlastně zásadní, protože kluci přesto, že vyžadují čas a péči a docela ještě jsou s náma rádi, tak přesto už jsou docela samostatní a najednou začínáme úplně na novo, úplně všechno od začátku, zase nevyspání, nedostatek času, veliká závislost, protože Sára je opravdu náš rozmazlený závisláček. Co tak je? Ale je to úžasný. Já bych řekla, že jsme takový už trošku klidnější s tím věkem a že se to moc užíváme. Jaký v tom je rozdíl opravdu mezi jedním, dvěma a třemi dětmi? No, já si myslím, že ty dvě děti mě nějak přišly tak jako samozřejmý, bylo to v takovém foforu, já jsem zároveň ještě studovala a věděla jsem, že určitě bych nechtěla mít velký věkový rozestup mezi těma prvníma. A vždycky jsem říkala, že chci hodně dětí, vlastně jsme tak jako čekali hodně na to naše třetí. Takže teď pro nás ta třetí změna určitě je, protože se najednou musí přizpůsobit režim a no všechno je to vlastně opravdu od začátku v něčem jednodušší, protože kluci jsou docela ochotní se i o Sáru chvíli třeba postarat a blbnou s ní, hrajou se s ní. Takže pro nás od druhého ke třetímu je určitě největší změna. My jsme v minulém díle mluvili o porodech, tak ty jako žena, která rodila už 3x, můžeš opravdu mluvit o zkušenostech. Tak jaký byl třetí porod? No, třetí porod byl, přestože už jsem ta stará rodička, stará matka, tak byl zdaleka nejlepší. Já jsem vždycky byla zastánkyní opravdu co nejpřirozenějších porodů. A viděla jsem porodů hrozně moc, protože jako studentka zdravotnické školy jsem chodila o víkendech držet maminky za ruce na Bulovku. Takže tam ještě nemohli běžně tatínci, takže jsem tam byla ten jejich parťák. A říkala jsem si, že takhle fakt rodit nechci, že chci rodit spontánně, přirozeně, třeba na bobku, jinak prostě. A u Krištofa do toho zasáhl pan doktor, dal mi globuly na vyvolání kontrakcí a prostě to opravdu přirozený nebylo, protože kontrakce sice byly, ale neotvírala jsem se, takže jsem skončila na císaři. Druhý porod, naštěstí byl bezvadný pan doktor, který mě nenutil do dalšího císaře, což často bývá, když první byl císař. Nicméně pak jsem měla poporodní hematom, takže zase velký komplikace. No a teď u Sáry jsme opravdu do toho vůbec nezasáhli. Dej, Sáro. Já jsem měla úžasnou porodní asistentku Betku Samkovou, která mi dala předporodní homeopatika, baštěla se mlněný semínko a byla maliník. No a Sára si vlastně ten porod celý diktovala sama. Bylo to úžasný, rodila jsem na boku, bez nástřihu, bez všeho. Vlastně to byla jako, přestože to samozřejmě bolelo, tak to byl vlastně úžasný zážitek, který jsme si společně se Zdenkem a se Sárou užili. Sáro, ty jsi unavená. Ty jsi zmiňovala, že vlastně ten první chlapeček přišel na svět v době, kdy jsi ještě studovala. Jaký je podle tebe ideální věk ženy, která by měla otěhotnět mít první dítě? Podle mě není úplně dobrý ten trend, kdy to první dítě se odkládá tak strašně za dlouho. Asi hlavně jednak kromě těch zdravotních problémů, tak myslím si, že protože ty lidi, když si zvyknou už na to svoje soukromí, třeba 15 let jsou spolu, jsou zvyklí stávat, kdy chtějí jezdit, kam chtějí, dělat, co chtějí, tak najednou je to obrovská změna. Může to být pro ně veliký šok si zvyknout na to, že diktuje jejich čas úplně někdo jiný, takovýhle malý prcek. A zároveň si myslím, že může být možná i hodně úzkostlivý ty starší rodiče. Já jsem vždycky chtěla být mladá maminka, což teda teď úplně tak nejsem, ale tím, že je to po třetí, tak už se to tak nebere snadno. Tak my se v našem pořadu Máme dítě ptáme pochopitelně nejen našich hostů, ale také vás. A tak jsme se vás zeptali, jaký je podle vás ideální věk ženy na první dítě.
To si myslím, že záleží na té ženě, na jejím vlastním uvážení. Někdo si myslí, že dřív líp, později líp, individuálně. Myslím, že do 35 let je to ideální, ale proč ne později? Myslím, že ze zdravotního hlediska je to dobrý mít co nejdřív, asi ve 20, ale zase z toho mentálního, kdy je na to ženská zrelá, myslím, že mých 29 bylo asi akorát, že dřív bych to. A myslím, že je hlavní mít toho partnera, který je při ruce. Já si myslím, že není žádný ideální věk pro ženu, kde by měla mít dítě. To záleží na tom, kdy to sama začne cítit. Já jsem měla první ve 30, no. Jestli to bylo ideální, to nevím, no. Jak na co? Co nejpozději to bude, já nevím, já zatím nad tím nepřemýšlím, mě je 18 a rozhodně do 30 to neplánuju. Jakože určitě ne, jestli vůbec někdy. Pane docente, dá se hovořit o nějakém ideálním věku v souvislosti s prvním těhotenstvím? O ideálním věku se jistě hovořit dá a tento věk je jistě někde úplně jinde než ten, který máme dnes ve skutečnosti. Protože dnes nám víc jak 15% žen rodí po 35. roku věku a ten průměrný věk se pohybuje někde kolem 27 let, což je podstatně vyšší věk, nežli býval ještě před, řekněme, 10-15 lety. Ale je to stejné jako v celé civilizované Evropě. Prostě ženy odkládají mateřství, protože mají mnoho jiných možností, čím se zabývat před tou třicítkou, a zároveň se také významně posunula délka života. Takže vlastně se to více rozkládá na, řekněme, na celý ten život, takže se nám to posunuje. To by bylo všechno v pořádku, kdybychom uměli u ženy prodloužit to období, kdy ona může otěhotnět. A to zatím neumíme. Prostě u ženy je předurčeno, že po 36., 37. roku věku významně klesá schopnost otěhotnění a je to individuální, může se to tedy lišit, ale pokud žena nechá své první těhotenství někdy po 35. roku věku, tak může mít štěstí a všechno může dopadnout dobře, ale zároveň nemusí to štěstí mít a pak může mít velké problémy, aby se jí otěhotnět podařilo. Takže to jistě není ideální věc, určitě ne na první těhotenství. Esther, jak dlouho jste se snažili o Sáru? No, já se musím přiznat, že my jsme se rozhodli a hned ten měsíc se podařilo, ale jsme za to strašně vděční a vím, že to asi není úplně tak obvyklý. No. Tak tu vděčnost můžete vyjádřit někde jinde, ale skutečně je to věc náhody a věc štěstí. Ten problém je ten, že žena jistě nemá problém, aby v 36 letech měla první dítě, ale problém je, že tam se kumulují rizika, která tomu mohou zabránit. Když pominu už tu věc, že tedy se jí nemusí tvořit dostatek vajíček, nebo že už nemusí mít dostatek vajíček ve vaječníku, protože ten počet vajíček ve vaječníku je konečný při narození a ty vajíčka už jenom stárnou. Ty vajíčka se nová vajíčka se ve vaječníku netvoří. Jak je to u druhého dítěte? Je to jiné, pokud žena třeba už jedno dítě má? Dvě děti má. Je to stejné, ale tam už odpadá ten stres, že by se jí to tedy tolik nevedlo, takže ta žena už není z toho tak jaksi napjatá. Dokud je ta žena mladá a ideální ten věk, úplně ideální, jak se mi ptala, by bylo někde po 20. roku věku. Takže já jsem měla Krištofa ve 23, to tak to bylo značka ideál. Jedna věc je to fyzické zdraví a druhá věc je taková ta duševní zralost, mentální zralost, která je taky s tím dítětem přece velmi důležitá souvisí s tím, jak potom třeba naopak se na to vůbec se dá k tomu rodičovství staví. Obou stran. Ono, vemte si, že žena, která porodí dítě ve 22 letech, tak to všechno snáší ve 23. Mnohem jednodušeji. Já si myslím, že jedná mnohem pudově, totiž ta intuice a pudy víc fungují, pak už jsme zahlceni těma informacemi, které máme. Tolik si to nebere, všechno to zvládá snáš. A ty problémy, nebo problémy, ty každodenní starosti o dítě snáší také, řekl bych, s větším nadhledem. Zatímco ta starší žena pak už, nebo ta dorostenka potom už se tím víc zabývá a hodně u toho přemýšlí, což taky není vždycky s výhodou. Ano, muži nemají rádi přemýšlivé ženy. Tak, to a děti zase, taky možná nemají rádi. To je zase jiná kapitola. A ta na tu otázku, kdy je žena zralá na těhotenství, tam bych ještě taky položil tu otázku, kdy je muž zralý na těhotenství. Mm. A ten si myslím, že na to není zralý nikdy. Takže si připravíme skvělý drink, osvěžující opět. Maliny, ostruženy, 3 kusy od každého druhu.
lesní základ. Ano, vymacerujeme použitím drtítka. Proč jich to nedáme víc? No, už by to bylo moc sladký a výrazný. Stačí mít vyváženou, důležitý je balans v koktejli. Aplikujeme příšť. Takže máme základ opět. Tak, máme něco sladšího, maliny ostružené určitě. Takže musíme zase nějakou lehkou kyselost s citronem, aby to bylo osvěžující. Takže 2 cm. Přesně tak. Zhruba 2 cm citronové šťávy. Česká polovina citronu. Ano, mezi tím mohou děti na ty pampelišky, že? Určitě, pampelišky jsou důležité. Tady už to dám přímo, jsme věděli, kolik tam máme dát. Rozhodne. A teď samozřejmě náleží ten pampeliškový rajec. Jsme tam dali patřičné minerály a chuť. Důkladně to promíšíme. Máme koktejlovou žici. Promícháme. Tady se nešejkruje, tady stačí pořádně míchat. Přesně tak. Tady jsou jednoduše pojitelné věci, takže se to nemusí šejkrovat. Stačí jenom lehce promíchat. Pozor na zrnička, přesně tak. Posypeme příští. Pro barvu opět aplikujeme grenadinu, sirup z granátových jablek. Můžeme dát i předem a promíchat to i s tou grenadinou dle každého libosti. Tam dáme brčka. Ozdobka ještě. No, určitě, máme tady připravený špízeček. Výborně. Z ostružiny, z limetky a z máty. Tak a nápoj je hotový. Paráda. Takže fruit pampeliška moon. Děkujeme, je to zajisté inspirativní. No a my se za chviličku dozvíme, proč doma, když máme malé děti, je dobré mít hlavně, nebo možná zejména, jenom studené nápoje. Na zdraví. Na zdraví. Paní doktorko, nejčastější příčiny popálenin malých dětí, předškoláků, ale i těch školáků? U dětí příčin je hodně. A musíme si je rozdělit právě podle těch jednotlivých věkových kategorií, protože samozřejmě jiné jsou v tom úplně nejmenším věkovém období, to je ta kategorie do 2, potažmo 3 let. Potom máme právě předškoláky a potom máme školáky. Důležitá věc, kterou bychom si měli uvědomit u popálenin, je, že děti do 2 let věku se teprve seznamují s prostředím. To znamená, že nemají reflexy, získávají vlastně podmíněné reflexy. A dítě do 2 let věku nepozná, co je měkké a tvrdé, natož co je horké a studené. Neumí rozeznávat výšku schodů, musí se ze vším seznamovat. Musíme si uvědomit, že právě ta kategorie nejmladších dětí do 2 let věku je nejhorší, protože mají strašně jemnou, citlivou kůžičku a vlastně už třeba 60-stupňová tekutina je pro ně život ohrožující a může jim způsobit popálení. To, co normálně dospělák vydrží, tak to dítě ne. Při 42 stupních koagulují bílkoviny. A dětská kůže se dokáže spálit už při 60 stupních. Tak kafe s mlékem teda možná, ne? Kafe s mlékem. Každopádně všechny nápoje horké ty děti ohrožují. Stejně tak, když bychom se podívali na nějaký graf nebo na tabulku nejčastějších příčin popálení, tak právě v té kategorii do 2 let věku jsou to horké tekutiny. Na prvním místě stále vede celosvětově káva, na druhém místě je čaj a na třetím místě je potom horká voda ve všech podobách. Jestli pak víte, co byste dělali, kdyby dítě na sebe zvrhlo vařící vodu? Tak okamžitě pod studenou vodu, ledovou. Důležitý je chladit. Hnedka to schladím. Tak naštěstí se mi to nestalo zatím, ale první, co bych udělal, tak bych ho dal pod studenou vodu. Potom se kouknu, co se mu vlastně stalo a potom zvážím, jestli ho něčím namažu, nějakým tím prostředkem, anebo ho vezmu k lékaři. Jeli po ruce polít lihem, anebo chladit studenou vodou. Tvůj manžel je lékař, takže předpokládám, že u vás doma byste věděli, co asi. No, jednak manžel je lékař a pak hlavně, když studoval v Brně, tak dělal asistenta na popálenina. A musím říct, že na nás strašně přísný. On sám nepije vůbec teplé nápoje, polívku jí skoro studenou, až mě tím rozčiluje.
A kdokoliv je u nás, já už si sama netroufnu, jako vlastně pít kafe se Sárou a on je na to úplně alergický a hlídá to a já už jsem to převzala, takže já taky peskuju kamarádky. A vím, že musí se prostě chladit, i když zase u malých dětí by se mohlo podchladit, ano, že jo? Přesně tak. Tak, paní doktorko, jaká ta první pomoc? No první pomoc je chladit, ano. To skutečně stojí všude ve všech světových guidelines, dokonce v ústředních amerických guidelines stojí, že máme chladit tekoucí vodou 8 stupňů Celsia teplou. Tak já vždycky studentům říkám, tu vodu nebudeme měřit, je to prostě studená tekoucí voda s tím, že můžeme libovolně dlouho chladit třeba obličej, ruce, ale u těch malých dětí se nemá nikdy chladit celé tělíčko dlouhodobě. Jednorázově rychle a potom naopak zabalit do deky, do osušky a předcházet podchlazení, protože podchlazení samozřejmě může při rozsáhlejší popálenině zhoršovat ten celkový šokový stav. Ale když třeba u té nejmenší věkové kategorie si ty děti skutečně něco udělají s rukama, byť by to bylo na jednom prstu, doporučuji vždycky radši dojít na odborné ošetření, protože speciálně dlaňová část má sklon ke kontrakturám, to znamená ke zkracování a vždycky je lepší to odborně ošetřit. Zajímavé možná třeba i pro naše diváky by bylo vědět, že máme-li si určit rozsah poranění, takže je dlaň je vždycky 1% povrchu těla. Takže právě u těch malých dětí se to podle toho dá velice dobře odhadnout. Ale zajímavost je ta, že třeba už v kategorii těch dětí, které jsou kolem 10-12 let věku, tam už za život ohrožující považujeme až 10-15% postižení a v dospělosti je to 20-25. To znamená, že tam se nám to skutečně hodně posouvá. A zajímavé je třeba vědět, že dospělý člověk má celou hlavu s krkem 9% rozsahu, zatímco dítě do 2 let 17. To znamená, že politý obličej, kdy si svrhávají na hlavu nějakou tu horkou tekutinu ze stolu, je potom skutečně život ohrožující a velice těžké šokové poranění. Když dítě neumí číst, tak to je z hlediska vzdělání fatální. Lenost nebo porucha? Problémy s učením trápí dnes řadu dětí a rodin. Jak pomoci? Pak je to porucha psaní, sem patří dysgrafie a dysortografie. Dysgrafie je vlastně písemný projev, že to dítě třeba si špatně zapamatuje některá písmenka, jak vypadá. Odpověď už za chvíli. Co pak vás bavilo a nebavilo ve škole, jestli pak si na to ještě pamatujete, co vám vyloženě nešlo, i když jste se pořád učili? Toho bylo určitě víc, už si radši nespomínám. Matematika, fyzika a chemie. Ve škole mi nešla fyzika hlavně. Matika, fyzika, chemie. Matematika a někdy prvouka. Ve škole mi rozhodně nešlo sedět v lavici. Jak je to s těmi lajdáky ve škole? Jestli se dá poznat, jestli dítě je líné, jestli se mu nechce a jestli mu opravdu něco nejde? Víte, to, že je někdo líný, to jsme si vymysleli my dospělí, protože my jsme líní, ale děti líné nejsou. Když dítě něco nedělá, když mu to tedy jakoby nejde, tak je to z nějakých příčin. Ne proto, že by bylo líné. A ty příčiny mohou být různé. No, ono to třeba nebaví jenom, nebo tomu nerozumí, nechápe to. My mu to vykládáme tak, že prostě to je naprosto k ničemu. Takže jestli bych mohl prosit, tak nepoužívejme u dětí slovo líný, přestože to tak někdy vypadá. Oni se ty děti, oni nás napodobujou, že jo? Takže ono to vypadá, že jsou stejně líné jako my, ale líní jsme jenom my. A do jakého věku to patří? Já mám doma už ty pubertální děti a tam bych řekla, že tady už to trošku ta lenost se tam objevuje. Že by si dovolila občas, ano, občas to slovo použít. No, samozřejmě, že máte pravdu, protože děti Sára jsou... Ano, já jsem to právě chtěl říct, že oni jsou děti jako opičky a oni se od nás spoustu věcí naučí. Někdy máme pocit, že ne, že naše zkušenosti nepřebírají, ale oni se učí. Takže oni se brzo naučí, že v neděli se nemá vstávat, byť by nejradši už od 5 hodin něco podnikali, naučí se spoustu věcí, takže i ty lenosti. Já neumím přesný datum, jako od kdy, ale u těch malých dětí, protože asi se bavíme o těch dětech, které chodí třeba na základku, o těch, které jsou na prvním stupni, tak tam bych to používal hodně opatrně. S čím se můžeme setkat, pokud našemu dítěti něco nejde? Co se dá vlastně na něm vypozorovat? Některé věci jsou méně podstatné. Když neudělá kotoul, tak možná si udělá trošku ostudu před nějakou slečnou, ale z hlediska rozvoje dalšího, z hlediska vzdělání to je úplně jedno. Zatímco jiné dovednosti školní, tak ty jsou potom mnohem významnější. Když dítě neumí číst, tak to je z hlediska vzdělání fatální.
Za našich dětských let žádné poruchy učení v podstatě neexistovaly. To prostě buď to byl člověk lajdák a dostal za uši, nebo domů nosil horší známky. Dnes těch poruch učení je celá řada. Kolik jich zhruba, jak které jsou ty nejzásadnější? Nejzákladnější poruchy učení je ta dyslexie, to je porucha vlastně čtení. Dítě obtížně čte, má problém se slabikama a tak dále. Pak je to porucha psaní, sem patří dysgrafie a dysortografie. Dysgrafie je vlastně písemný projev, že to dítě třeba si špatně zapamatuje některé písmenka, jak vypadá. Jo? A dysortografie, to jsou takové ty typické poruchy, jako zapomínání čárek, háčků, neslyší měkčení, neslyší ny nebo ni a tak dále. Potom je to porucha matematických schopností, to je dyskalkulie a to jsou takový ty základní, které se běžně v praxi teda projevují. Tak to si ty naše dnešní děti opravdu mají. A vy máte jejich osud samozřejmě ve svých rukou. Co takové udržení pozornosti? S tím třeba mívají děti také často problém a rodiče naopak si vlastně toho nejvíc všímají. To je tak možná jakoby hodně vidět, že mají pocit, že se děti nedokáží soustředit. Dneska už je těžko mohou skázňovat těmi prostředky, které fungovaly dřív. To znamená, že je musí zaujmout, to se ne vždycky daří, děti nejsou moc zvyklé. To je přece jenom i ta naše televize, ona nepodporuje moc to, aby se děti soustředily. To musíte chvíli vydržet, musíte vydržet i u věcí, které vás úplně nebaví. Když to tady nebaví, přepnu a zase to někam jinam. I to, co, i když to u těch malých dětí to nehraje takovou roli, ale podívejte se třeba na noviny a srovnejte je s tím, jak vypadaly před 20-30 roky. Nemyslím teď obsah, ale délka článku. Dneska tam musí být velký titulek, obrázek, krátký text, protože máme všichni za to, že se neumíme soustředit, takže se to netýká jenom dětí. Všichni ale máme za to, že máme málo času. No to je hrozná vejmluva. No, to je hrozná vejmluva. Jestli nás něco baví, jestli nás něco zajímá, jestli je něco důležité, tak hold, ten čas si udělat musíme. Pane doktore, co vám nešlo ve škole? Nešlo vám něco? Já jsem nebyl úplně nejlepší žák. To rádi slyšíme. Škola mě moc nebavila. No ale tak jako dozrál jsem nějak. Pane doktore, já myslím, že opět náš čas vypršel, ale my se uvidíme jestli v nějakém z našich dalších dílů. Ester, tobě moc krát děkuji za návštěvu. Já moc děkuji. Mějte se obě moc krásně. Vůbec celá rodinka se mějte krásně. Pokud by byl nějaký přírůstek, tak doufám, že se dozvíme. Čas. Tím ne, prosím. Tak jinak děkujeme moc, opravdu pane doktore také. Nechte prosím dětem, ať si užijí své dětství a užívejte si své rodičovství. Naschledanou příště. Požadavky na kvalitu výrobků pro děti jsou vždy ty nejvyšší. Dnešní otázka zní, co je kontrolováno při výrobě kojenecké výživy? Za A, jenom barva. Za B, mikrobiologické, senzorické a fyzikálně-chemické vlastnosti, především obsah případných škodlivých látek. Za C, nálada zemědělce či chovatele při sklizni. Své odpovědi posílejte do 13. září 2011 na e-mailovou adresu mamedite@barandov.tv. Při nejrychlejší a samozřejmě správné odpovědi odměníme dárkovým košem.